Se hej! Čau lidi, jak se máte? Zdraví vás Šezliter. Máme tady další video a tentokrát jsem si při, přinesl nebo pozval do rozhovoru Michala Blazera Šimka. Čau Michale. Ahoj. Jsem moc rád, že jsi přišel. První, co mě úplně zajímá, jak vzniklo Blazer a jestli to používáš i v holiství. Ale přezdívka Blazer vznikla tak, že já jsem když jezdil na kole, na koloběžce, prostě jako na, na triky, že jo. Ok. A jednou jsme byli na Podbabě ve skateparku a nemohli jsme se rozhodnout, kdo ten trik dává líp, tak jsme se zeptali nezávislý skejťačky a to odpověděla ty ten blazer, protože jsem měl na nohách jedničkový blazery od Nike. Ok, takže se to jmenuje model yes, tenisek, se jmenuje blazer. Jo, jesky. a od té doby se to se mnou takhle táhne. A používáš to jako i v holiství, že se objedne jako k blazerovi nebo k k Michalovi? Jak to a, tam máš uvedený? Jak kdo, jakoby. Domácí klientela chodí k Blazerovi a pražská klientela chodí k Michalovi. Okay. a už se to s tebou jako zžilo, tahle ta přezdívka jako pro kámoše? Pátým rokem, Pátým rokem, no. no. okay. rokem aby jsem se snažil se jí zbavit a založit si nějaký nový pseudonym, který by mě bavil víc, tak už to nešlo. Takže. Yes, už to zůstalo. Hele, já bych rovnou přišel na to. Já jsem o tebe potřeboval vědět, abys mi napsal něco o sobě. A ty jsi mi napsal třeba šest stránek věcí, což bylo úplně bomba. Protože. Tady je takový problém, jo, že může být nejlepší holik v České republice, ale bohužel ty lidi se potom prostě bojí mluvit na kameru, takže já jsem hrozně rád za každýho, kdo se potom odváží a jde si prostě se mnou popovídat normálně na pohodu jako o A ty jsi mi napsal, že stříháš bajvoko tři a půl roku, ale nepsal jsme, jak dlouho stříháš v salonu. A v salonu stříhám tak jako různě, no. <laughs> První salon přišel na konci prváku, Okay. Takže vlastně po nějakém půl roku stříhání. A pak se to se mnou táhlo vždycky na přeskáčku. No. Nikde jsem nevydržel nějak extrémně dlouho, protože ze začátku jsem se podceňoval. Furt jsem se necítil jako do středy na to, abych stříhal pod značkou. Prostě furt jsem byl takový jako... Nevím, nebylo Ale tohle to, tohle nebylo by mě to možná pro mě zajímalo. ze začátku nějak. Asi jsem to tak vnímal. Pro lidi, co na to koukají a jsou úplní začátečníci, tak jim řekni, jaký jsou tvoje pocity ustříhání, když vlastně úplně začínáš. A já pak řeknu, jaký jsem měl já svoje, protože, nebo já možná tím začnu, já jsem se hrozně bál, abych to jako neskurvil, nikdo si nepřišel jako stěžovat, nebo na nějakou reklamaci, nebo abych si tam neudělal úplně nějakou vostudu, nebo byl jsem tam úplně zavola. Jaký byly tvoje pocity, když jsi úplně poprvé přišel do salonu? No, bylo to takový, jako bylo to veliký, já jsem byl zvyklý, chodil jsem se stříhat kdysi do takového menšího barbru na, na letný, byl to jeden z barbershop. Okay který vlastně jako může možná i za to, že stříhám, protože jsem tam chodil daleko předtím, než jsem začal stříhat. Stříhal mě Mike, no ale zpět k otázce. Bylo to takový, prostě, otevřel jsem dveře, nemohl jsem dva dny předtím spát, bylo to prostě jako, bylo to poprvé, že jo, něco jako, nevím, první rande. Jo, jo, jo úplně. Něco ne. takovýho, no, přišel jsem tam a f, jako moc lidí tam nebylo, bylo to takový, já nevím, jak bych to popsal, takový, jako měl strach, jsem jsem toho sem moci ale nebyl hmm. to vyloženě strach. Bylo to spíš taková ta jako, respekt před tou situací možná. Zdravá, zdravá tréma prostě. Takový, jak kdybych šel na nějaký závod nebo něco takového. Prostě když jsem tam šel poprvé, abych jako ukázal, jak stříhám, bylo to vlastně úplně poprvé, co jsem vlastně někomu něco musel jako takhle ukázat, nějak se jako prodat. Takže to bylo dobrý, Ale vyloženě, že bych se toho nějak bál, někdy to asi ne, spíš naopak jako už i u prvního střihu doma v garáži fakt těma nůžkama na papír, jak, jak, jsem psal, tak jsem se toho nebal. By ten výsledek byl hrozný, tak se mi podařilo ho docela, docela dobře prodat, takže na to mám vzpomínky dobrý. Spíš tam byl možná ten pocit asi, že ti na tom záleží a nechceš to jako podcenit možná, tu situaci. Určitě, no. Jako připravoval jsem se na to deal prostě když jsem to viděl třeba 14 dní dopředu, tak jsem se snažil těch kluků stříhat fakt hodně, najít si něco svýho, měl jsem svého svého modela, který vlastně se mnou obešel skoro všechny tyhle ty okay. vždycky jsem měl jeho, protože jsem mi stříhal nejlíp. Stříháš ho do dneška? A jo, jo, to jo, jsem chtěl jo. přesně slyšet. S dlouhou, <laughs> s dlouhou, pauzou, vlastně, kdy my jsme se na nějakou chvíli přestali bavit, tak jsme si k sobě znova našli cestu a stříhal. Ok, ale klepaly se ti třeba ruce za začátku, když se začínal. A vůbec. To, přišlo, vole, spíš, to přišlo spíš, to přišlo až teď později. No. Ok. A co si myslíš, že za to jakoby, může, že ti víc záleželo na tom výkonu, nebo nechtěl ses, mm, jako, nemyslím, se nějaký tlak? Nebo... Ale spíš si myslím, že to mám po nějakém úrazu nebo ně, něčem takovém, okay. jako zpětně, že se mi rozklepaly ruce. Ale jsou jenom situace, no. Jako když se dostanu do nějakého jako stresu, presu, nebo, jo, třeba, jo. že mi nějak naznačí ten člověk něco, že je něco takového nebo makového, tak z Co toho... třeba ti musí naznačit, aby to v tobě jako, aby se ti stal tenhle ten jako stav? Že pospíchá? Taky. Může může to hmm. být spech, být jako rychlý stříhání mě baví, tak radši stříhám jako v pohodě. Prostě hmm. mám, mám rád na to svůj čas, rád si u toho pokecám, nemám rád takový prostě jako 20 minut, 20 minut a dí, no. Jo, důvod, Ale... proč se na to totiž ptám, promiň, že ti do toho skáču, důvod, proč se na to ptám, že já jsem stříhal potom jako tolik lidí, že mě z toho ve finále jako jeblo a skončil jsem na antidepresivech úplně jako na sračku, proto přesně jako chápu, mám o, čem, o čem mluvíš. A myslím si, že tohle zažívá totální raketa lidí, akorát úplně se o tom jako nemluví, ale vždycky, když se o tom s někým povídám, tak jako musím říct, že nejsme jediný, kdo má jako podobnou jako zkušenost s tím, protože ty lidi jsou pod hrozným tlakem, teďka všechno musí sedět, že jo, do toho už tam další člověk si ťuká pomalu na ruku, že už jo, prostě jo, jo. potřebuje jít, že jo. V tomhle jako nejhorší byla asi zkušenost centra, kde no? jako jsem stříhal tady za rohem na Jilský, takže tam, když bylo jakoby období, když byl turistický ruch, že jo, tak ty turisti spěchají hrozně moc. Jo. A třeba arabové, to je, to je hrozný. No. Ale arabové jsou zvyklí, jsou ostříhan fakt za, za čtvrt hodiny. Jsou, jsou, ale jim, jim tolik nejde o vlasy, jako mi přijde. Ze všech těch arabů, co jsem měl, tak vlasy jsou jim víceméně jedno, ale tím, že mají svoji kulturu, tak jedou plnovou si. A jsou hodně náročný. No. Jsou hodně náročný, jak jako kvalitativně tak i rychlostně, jo. tím, že jsou zvyklí prostě na své velebníky. A musí to prostě úplně sedět jo. na milimetr. Oni jo, jo, jo. jsou fakt. Oni jako... jsou fakt držej si zrcadlo celou dobu při tom holení a jedn, každý jeden chloupek prostě. Jeden, takže se mi taky stalo, že jsem takhle seděl hodinu a půl, dvě klidně. Jo, jako hele, může se stát. Já jsem měl taky vlastně taky jsem měl takhle týpka, který je vyloženě o milimetr jako který ani jako nebyl vidět a jenom jsem tam třeba občas přiložil tu břitu, ani jsem nic jako nehol a jenom řekl, <laughs> jo, jo dobře. Jo, <laughs> říkám, přesně, OK, ty takže... Ale to... určitě jako si myslím, že to byla dobrá škola pro mě jako do budoucna, protože... Mě to hrozně naučilo na let, jako tyhle lidi. A, a, nastavit si nějakou hlavu k tomu, protože já jsem docela starťák, jako mě stačí málo a už jsem takový jako trošku, trošku napnutý, ale myslím si, že to byla dobrá zkušenost. No, Seš už dneska třeba víc uvolněný u toho stříhání, nebo tenhle ten problém máš čas od času zase, když se ti jako nabalí hodně lidí? Mm, není to ani hodně lidí, tam jako jde spíš si myslím i o celkový rozpoložení nějaký prostě, si jako je můj osobní život v pohodě jasný, nebo něco takového, všechny tyhle ty věci na to mají dopad. Čas od času jako přijde nějaká taková situace, ale není to třeba jako ty dva roky zpátky nebo rok, protože už vím, co to je za situaci, takže vím, jak s ní naložit, jak s ní pracovat, co na ní funguje a, a co mě sklidní, prostě, abych se zachoval. Jako Super, úplně, správně. úplně ideální. Hele, ty jsi mi psal, že jsi měl být původně kameraman a mě možná zajímá dvě věci. Proč si u toho kameramana nakonec nezůstal? Jestli jsi si myslíš třeba dneska zpětně, že by to byla lepší volba než stříhání? Oh, těžko říct, no, byl to můj takový už hodně jako child sen. Už jsem jako, měl jsem tu školu vybranou dlouho, měl jsem jasno. protože jsem zdědil asi nějaký umělecký vlohy On byl šikovný, malý dělal ze dřeva, prostě máme to asi v rodině. Ale nevydržel jsem tam kvůli tomu, že můj vztah s matikou, fyzikou a chemií není prostě na úrovni takový, abych to zvládnul na. A to potřebuješ na, na tétočky tý... byl na průmyslovce. To byla nebo? průmyslovka a tady na Panský, že jo jakoby vyhlášená. A dělal jsem normálně umělecké zkoušky na obor filmová televizní tvorba vlastně, takže okay. bych měl všeobecný základ a potom později, kdybych tu školu dodělal, tak bych šel studovat jakoby třeba vyšší nebo vysokou, vysokou školu a rozhodoval bych se, jestli by to byl kameraman nebo režisér, nebo by mě zaujalo, úplně něco jiného, ale měl jsem vždycky jako vztah k té třeba edit, jakoby postprodukce, mám to rád, ale není to úplně moje doména, prostě za tou kamerou se cítím jako. Hele, a třeba Dobře. jakoby, když máš rád, nebo měl si rád vlastně to točení, tak vlastně, o, protože dneska je hodně taková doba, že se ty účesy hodně natáčejí, hodně se to jako fotí, máš k tomu ten vztah, že jako pořád tě baví si třeba plácnu, já nevím, natočit ten účes nebo toho člověka před a po, něco takového? Určitě, jako fakt, když je to střih, který si řeknu fakt jako ty vole, prostě, jo, že, že, to vyšlo, tak určitě, no. Chceš mi mít zaznamenaný prostě. Jo, dávám si záležet nad tím, ale mám k tomu zpět i takový problém, že jsem, já nejsem perfekcionista asi na nic v životě prostě, já mám doma mám bordel, v životě mám bordel, takový prostě punk, ale a ty videa, sedět. prostě tyhle, ty, tuhle tu tvorbu nějakou, tyhle ty videa musí to být prostě pintlich a jakmile mi tam jedna věc nesedí, tak to prostě ven nedám. A o tom vypovídá i můj jakoby, Instagram, na kterém vlastně v, třeba v příspěvcích nic není, že jo, mám výběry, mm -hmm. tam mám videa, ty jsou super ale řeknu si, že nejsou tak dobrý, abych to udělal příspěvek, takže nechám vlastně pohřbený v těch výběrech. Ale my jsme se bavili o kamerách. Máš to třeba tak, že bys jsi byl schopný třeba, nebo ty vlastně, když si nějak děláš záznamy těch svých, těch svých, účesů, tak používáš na to telefon nebo na to používáš foťák? A záleží jak kdy, no. Snažím se, snažím se používat ten foťák. Někdy, když potřebuji druhou kameru nebo něco rychlého, tak, tak telefon ale když mám prostor si to nějak připravit, prostě nějak, nějak, si to nasvítit, že jo, a mám to promyšlený dopředu, tak... Přemýšlíš i nad svícením, když to točíš? Jo, určitě, musí tam být nějaký dobrý světlo, no, mě, mě baví hrát si se světlem, prostě dát třeba jeden úhel nějaký do červena, jeden zase nějaký klasický, aby tam ten kontrast jako barevný potom, potom ladil, aby to bylo nějak zajímavý, aby to nebylo prostě nějaký klasický time-lapseový video, prostě ze stříhání, kterého je plný, plný jako internet. Já se v tom snažím teď v tuhle tu chvíli najít něco, co tady na té české scéně těch lidí moc nedělá. A co tady si myslíš, že moc lidí jako nedělá na té scéně? Neexperimentuje. A v jakém slova smyslu třeba myslíš? Jakoby s natočením toho účesu nebo celkově i se střihem účesu třeba jako takovým? Ajo, myslím si, že celkově jako s tím, s lidstvím, jako, jako s celkem. Protože 90% těch videí je furt stejných, jako od, od všech lidí. je To, souhlasem. je to prostě, je, je, to jednoduchý, já chápu, Jedna že... Jedna hlava nalepená takhle za druhou. Že, že holiči prostě nemají třeba prostor, nebo jako nebaví je to, že jo, ty videa editovat, to jako samozřejmě respektu, ale... Já beru stříhání jako nějaký styl umění, prostě to je i důvod, proč jsem si ho vybral vlastně místo, místo filmařiny, protože je to něco, co je po každý jiný, že jo. Nedokážu si představit, že bych třeba seděl v kanclu a bouchal bych prostě Word jako denně. Co si myslíš, že je ten tvůj podpis v tom účesu? Můj podpis? Co si myslíš, že děláš jakoby na tom účesu? Nebo na, co je třeba tvoje jakoby zaměření v tom? Protože třeba já si myslím, že můj podpis jako takovej je hodně jako rozcuch a tvar. V tom dokážu vždycky jakoby najít sebe. Máš něco takového jako ty na sobě, že třeba plásnu máš určitý druh nějaký fejdu, nebo se ti líbí nějaká linka, nebo nějaká barva? Baví mě barvení, no. bohužel nemám moc příležitostí to jako dělat, mm -hmm. protože kluci ty barvy moc jako nehrotějí, zatím třeba to zase přijde. Ale vyloženě jako nějaký signature, nevím, abych bych to bral jako celek prostě, pro mě je můj podpis to, když mi odejde člověk jako šťastný z toho křesla, okay. když se vrátí když se z toho stane nějaký přátelství letitý, prostě takovýhle situace. Ale vyloženě nějaký signature v hlavě asi ne, že každá ta hlava je vlastně úplně jiná. Ale ty jsi mluvil, <laughs> když jsi mluvil ještě o těch světlech, tak já vím, jako, že v barbershopu je obrovský problém se světlama. Často není vidět, to znamená jedna strana je osvícená, druhá vůbec, takže to znamená, že jedna strana je vždycky lepší než ta, než ta druhá už jenom kvůli tomu světlu. Když mluvíš třeba o těch jakoby barvách a podobně, tak ty si třeba sebou nosíš nějaký RGB světlo, kterým se jakoby dosvěcuješ tu, tu, jakoby, tu kompozici, doděláváš, nebo... Hele, teď jakoby jsem v nový práci asi měsíc, měsíc a půl a to je poprvé, co jsem někam přišel a mám na světlo štěstí. Okay. Máme tam vlastně něco jako ty máš ty tady okno, tak tam máme velkou prosklenou plochu, Ta takže najlačný. tam máme denní světlo vlastně až do úplně do večera, protože je to na západ. Takže v tom, v tom je to dobrý a celkově to nasvícení z toho stropu i nějaký boční je tam, je tam udělaný smysluplně. No. Našel jsem si tam ještě pár fíglů, co si na co zhasnout, aby se mi to prostě líp vykreslilo. Takže tam tam mám štěstí, no, ale kdykoliv předtím jsem s tím bojoval v Týlský, to bylo hodně tím, že to byl starý barák, tak to byla taková oldschoolová kopka, mm -hmm. řekl bych tomu prostě takhle. A tam to bylo hodně složitý, no, tam jsme si pořídili i jako kruhový setlo na přisvěcování, ale prostě... Nestačí to. Bylo tam 20 cm jeden úhel, kde, kde to prostě Mrtlý, šlo. Mrtvý místo jo, takový. Jo, jo, mm. jo, a musel jsem s tím člověkem... Točit. Furt točit jako sem a tam a ale bylo to úplně ono. No. Ale já si myslím, ale, že tenhle ten problém často vzniká u lidí, který třeba majitel nikdy nestříhal, otevře barbershop a automaticky vidíš, že prostě světlo v prdele. Prostě musím říct, že to je, protože já když stříhám, tak mám zapnutý jedno, druhý, třetí a vlastně ještě občas čtvrtý světlo a to mám ještě roztažený, roztažený ty záclony. Jedna kvůli tomu, že já prostě za šera blbě vidím, tak kdyby se setnělo tak já prostě vidím jako hovno, proto musím nosit i, jakoby i braille. A proto mi přišlo, že jako v tom barbershopu většinou takový to, máš nad sebou jedno nějaký takový to panelový světlo jo, jo. malý a že to strašný prostě jako stíny, ostrý, je to hnusný. A nejlepší jsou ještě třeba černý vlasy, když jsou tmavý, <laughs> mastný, pardon, jo. když jsou když jsou černý vlasy mastný tak víš úplně a, a je tam to světlo a je napařený hodně bílý a je hodně ostrý. Tak to se leskne tak, že tam není vidět jako absolutně nic, jo. protože to odráží nádherně ty světla, jako třeba alobal nebo něco takového. Jo. Takže souhlas. takže to je paráda, no. Hele, souhlas, prosím, já si myslím, že světla v barbershopu je takový jako Je to velký téma problém samo za jako... sebe, ty, varo. Jo, hele, ty si říkal teda že si že jsi vlastně skončil na té střední, dodělával si potom nějakou školu, nebo jsi stříhat. rovnou Hele, já jsem vlastně to zaseknul v půlce prváku, takže v Únoru jsem odešel a šel jsem pracovat do Starbucksu tady na staroměstském náměstí. Okay. Vlastně půlka mojí kariéry nějaký pomyslný se točí kolem staroměstského náměstí, tam okay. byl i první barbershop i teď předposlední. No a já už jsem měl jako obor kadeřník, jako záložník, kdyby mi nevyšly talentovky prostě, protože opravdu nevím, co jiného bych šel dělat. A ty vlasy, jako zajímalo mě to, no i tím, že jsem se dřív chodil stříhat k tomu Majkovi, tak mě bavilo na to koukat, bavila mě tam ta atmosféra, prostě byl to takové jako... Ale šel si teda rovnou pracovat potom, dál už si školu jako by nedělal. Uh, dělal. Já jsem šel, to jako? já jsem měl totiž půl roku čas, že jo. Takže no. já jsem šel normálně pracovat nějakou brigádu a v Dubnu nebo kdy jsou přijímačky, tak jsem si bral přijímačku na kadeřníka. Tam mě vzali bez pohovoru, bez všeho, protože to bylo ještě období covidu. Jasný. Na, na základě vysvědčení, protože to docela šlo ještě okay, z té základky. Okay. No a v září jsem nastoupil do Nuslí na na Takže jsi vyučenej. Jo, jo. Esky, super, tak to jo. Jo, tady mám, jak jsi se dostal od té umělecké k tomu kadeřníkové, to jsi říkal rovnou, že jsi to měl jako záložní, záložní řešení. Uh, jo, napsal jsem mi teda jednu věc, která mě jako hodně překvapila, uh, že si začínal ale potom jsi tam měl jako nějaký problém a díky tomu si z toho holictví jako odešel. Jaká byla vlastně, to vlastně nebylo tvé úplně první holictví, byl bylo to první. bylo to první na konci toho prváku, kdy vlastně okay. oni mi napsali na Instagram, protože jsem hmm. ho v té době měl veřejný, že, že je to baví a jestli bych se nechtěl stavit, prostě jim ukázat, jak stříhám. Jasný. No, tak říkám, no, já jsem z toho byl úplně pav, že jo, první barbershop prostě po roce. No, tak jsem tam šel, ukázal jsem, že jo, jak, jak stříhám, majitele jako se tvářili v pohodě, prostě říkám, dobrý. Tak jsem tam pak ještě nějak chodil a pak jsem tam uh, vlastně dostal smlouvu nějakou, tak jsem ji přinesl domů, domů mámě, protože prostě se v tomhle tom vyznám Jasný. a přehled. A to dělám úplně stejně. <laughs> Právě, prostě. No a tam mi řekla, že to je úplně jako nesmysl, že jo, to, co tam je, že to snad není jako ani právně možný, nebo něco takového, že je to úplně jako složený. Ne? Já si myslím, že je to ale pro tu dobu úplně typický. Nevím, jestli se to dělá jako do dneška, ale myslím si, že tohle to dřív bylo v úplně každém jako barbaře, jako různý mlčenlivosti. Já nevím, je tom, co prostě nesmyslný jako věc. Nevím, jako. jak, jak, to tam funguje teď, ale nevím. tam byl na tom postavený celý ten biznis. No. Já jsem nebyl totiž jediný. Každopádně jsem mámu jako zase mávnul rukou a byla to prostě šance a já jsem po takže jsem to podepsal, odnesl jsem to tam. A chodil jsem tam průběžně, když jsem měl čas prostě mezi školou a víkendy a takhle. To je spíš jako na Bregošku tam chodil, No ne? takový, ne, ne jako full tím, Jasný. že jsem chodil do školy, pak nějaký léto, tohleto, no vlastně ono to přišlo tak v půlce mm. léta. A, a, chodil jsem tam, no chodil jsem tam, něco jsem stříhal, byl tam ještě jeden týpek, který tam byl jako nastálo už díl. Myslím, že tam je doteď a to byl vlastně jediný stálý tam kluk, ale to jsem nevěděl v té době. No tak ten mě nějak jako že školil, ukazoval mi prostě co a jak, že jo. A potom jsem tam pomalu začal stříhat normálně jako lidi. Nebylo jich nějak jako extra moc, prostě ještě jsem stříhal třeba hodinu a půl prostě. Jasně. Což se mi jako stává doteď občas, ale, ale prostě tak. A nějak vlastně plynul ten čas, a já jsem furt nedostal zaplaceno, že jo. A bylo to takový, mě to v nějak v tu dobu ani nesepnulo tím, že jsem tam nechodil tak často a pak někdy jako před Vánocema, už jako dlouhá doba to byla. Tak jsem se vlastně zeptal, jako jak to bude s penězma. Tím, Ty že jsi jsem za tu dobu jako vůbec nedostal peníze? Nedostal, jo? já jsem dostával jenom, jenom dýška. A mě to nějak vůbec jako nedocházelo. Nebo ptal jsem se na to párkrát průběžně a vždycky se to nějak jako ukecalo. Ale pak jako před těma Vánocema už jsem se zeptal fakt jako i z iniciativy rodičů no, jasně. vlastně, protože už jim to bylo taky divný. Mě bylo 16 v té době, takže jsem byl jako ještě docela malý. No a oni mi řekli, že tím, že jako oni mě školí, to školení je od nich pro mě zadarmo, tak ty hodiny, které jsou v tom školení, tak nejsou proplacený. No a oni všechny ty hodiny, co jsem tam byl, mi napsali jako to školení, takže já jsem je neměl prostě placený. Takže jsem před Vánocem a odešel. To je normé ojebávka na studenty, jako tohle. Jo, tyvo. to bylo, my jsme to prostě říkali, protože fakt nabírali jako mladý neznalý kluky ideálně, fakt, aby to byl ten první barbershop. A nás se pak sešlo asi čtyři nebo pět kluků, jako ze stejného období, že jo. Protože ty holiči tam v průměru vydrží tak dva, tři měsíce. A mezi tím, co oni vlastně tam pracují, tak oni si školejí ty další. Hmm. No a tam těm dojde, že jsou, že jsou vlastně voholení a nastaví ty nový <laughs> to je hrozný, a na tom bylo. funguje celý ten biznis, že mm -hmm. Se si říkal, jaký z toho musí být jako profit, když jim tam pracují třeba dva, tři lidi zadarmo. Tak to je hrozný. Zase na druhou stranu je, třeba, jak kvalitní bylo to školení, co si jakoby ty dostal? Věnovali se ti tam ty lidi, jakoby, když jsi měl vyloženě to školení, že se ale ti pro mě to bylo úplně poprvé, co mi někdo něco ukázal. Měl jsem vždycky třeba čtyři hodinky. A bylo to úplně poprvé, takže jsem si z toho určitě jako odnes něco, prostě nějaký úplně základ něčeho, prostě třeba flatop jsem viděl poprvé v životě. Jasný. Takže z toho jsem si něco odnesl určitě, no. A kolik si těch školení tam jako dostal těch školících dnů, když to tak vezmeš jako? V průměru já nevím, to za ten, nevím, to byly třeba 4-5 měsíců, nevím, tak 50 hodin třeba, něco takového. 50 hodin se ti tam někdo věnoval, jakoby? Plus, minus, no, bylo okay. to vždycky třeba dvě odpoledne za týden, něco hmm. takového. takhle. Protože tam, kde jsem třeba pracoval já, tak tam byla zase uh, taková jako klauzule, že dostanu školení za to, že neodejdu, jako, že tam musím vydržet minimálně. Taky jsem to, to zažil rok. a hned ve chvíli, kdy jsem, kdy jsem, to viděl, tak, tak jsem odešel. Hmm. Ale já musím říct, že třeba v mém případě já jsem byl hrozně rád za to, na jaký místo jsem jako by se dostal, věděl jsem, že umím hovno, takže já jsem byl jako hrozně rád, že vlastně ta možnost tam vůbec je. Dostával jsem vlastně normé vejplatu, takže jako já jsem zase za tuto tu jako příležitost byl zase jako hrozně rád. Ale pravda je ta, jako, že jestli se tam jako pracoval a nedostával si nic zaplaceno. No odnášel jsem si vlastně jenom ty díška, no. Mm -hmm. Prostě, prostě dýška a tím, že to bylo těch málo dnů v tom měsíci, tak jako člověku ani nedocházelo, že už je další měsíc nebo takhle, protože to bylo fakt málo. A pak mi to prostě došlo, že vlastně jako už tam jsem nějakou dobu ostříhal jsem těch hlav docela dost. Takže a ty jsi tam byl celkem půl roku? Plus minus nějaký. A za to dobu tak jsem dostal ani korunu od nich, jo? Nedostal. Byť už jsem měl podepsanou smlouvu, <laughs> jenomže. Tak to tím, je různý, ty Tím mola. způsobem, jakým byla udělaná nějaká domluva mezi mnou a tím manažerem tam a byla udělaná ta dohoda, tak to je ani jako to je nenapadnutelná věc, protože polovina těch věcí prostě není. Jakoby hmm. papírově, že jo? Takže to je věce, kterou nedokážu nic dělat. A jsem tam jako s vlastním vybavením, nebo jako. Jo, jo, s vlastním. Nikdy jsem jako si nepůjčoval nebo. Respektuje na začátku mi tam půjčovali shaver, než jsem si ho pořídil. Ok, to bylo, to bylo že by jediný. to třeba svedli na to, že vlastně si nic neuměl, poskytli jako všechno vybavení, všechny vědomosti. Vůbec, já už jsem tam právě šel jako s docela dobrým základem. Tím, že jsem vlastně začal stříhat relativně jako v covidu. Ještě... Takže počkej, kdo si teda jako, jak se jako vyfakturovali ty lidi, nebo kdo to jako skasíroval teda jako? To tam byl nějaký barman nebo někdo, no, tam to byl, platilo? tam byl takovej prostě taková figura <laughs> za kasou na recepci. Okay. Prostě takovej, takovej týpek, no. A a ten, a ten dálak, to dal do kasy byl, a jel se dál. Jo, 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 a mě vlastně zůstávaly jenom ty dýška a ty mi dávaly jakoby rovnou ty lidi, takže si to mohlo být třeba, nevím, litr dohromady za tu dobu. A to byla první škola, no, to byl úplně první můj kontakt s tím, že vlastně biznis jako není třeba jenom dobrý, nebo víš, takový... To je ale třeba jeden z momentů, proč já k tomu, abych mohl uznávat, výborný holeče to musí být, nebo šéfa, nebo kouklev, to musí být v první řadě dobrý člověk. Pokud se to na tomhle tom, tak na tomhle tom stroskotá, tak nemůžu už dál s tím člověkem pokračovat. To je přesně z tohohle toho důvodu. Pro někoho takhle vojebat, to je vyloženě jako, za mě to je jako nechutný. No jako dokážu si představit, že, že, si řekli, že hele, prostě budeš tady ti ukáže Franta, jak to prostě stříhat, můžeš být vděčný za to, že ti to někdo vůbec jako ukáže, ale nedat ti jako za to ani korunu, aby to tam kasíl, kasíroval, jako normálně za plný stříhání se to kasírovalo? No, jo, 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 normálně za plný. A byť jsem, to jsem byl i začátečník, že jo, normálně jako běžně se praktikují nějaký slevy prostě, že jo? pro začátečníky, že mají, nevím, 25% slevu ty lidi a vědí, že k tomu začátečníkovi jdou což si myslím, že je teď taky velký problém tím, jakým způsobem se za barbershopuje celá republika postupně a stříhají tam fakt lidi, kteří jako nemají to ponětí ještě. Je to tak? Ale ty lidi, co tam jdou, to taky neví, no. A nemyslím si, že to je úplně, úplně správně. Protože normální člověk nedokáže poznat rozdíl mezi Dejme tomu velmi dobrým a perfektním účesem nedokáže poznat rozdíl. 90% lidí neví, jestli jsou dobře ostříhaní nebo ne. To je... Jen, jenom lidi, co byli ostříhaný dobře jednou v životě, už už jako vědí. Úplně ale to trefil. To je mizivý procent. Úplně jako to trefil. Nechci, to... abych zněl jako nějak, že ne, profesionálně to je. Ne, nebo tohle, to je. samozřejmě jsem ještě taky na relativním začátku to... cesty. Ale poznáš, ale... když je něco prostě v prdele. To poznáš okamžitě a nemusíš na to koukat dlouho, to uděláš, ale takhle projedeš a víš prostě okamžitě, jo, kde jo. je co kde je co špatně. Hele, napsal jsme taky, že si prošel jako těch holictví hodně. Kolik jsi tak do, dohromady jako prošel těch holictví? Kolem třeba čtyř, pěti, něco okay. takového. A jaká byla celkově jakoby, ta zkušenost? Co se třeba objevovalo v každém tom holictví, jak si třeba procházel? Byla všude takhle dementní smlouva nějaká? Nebo snažili se ty jako holiče nějak vojebávat? Nebo jak, Jaká byla tvoje zkušenost? Jsem vlastně jed, měl smlouvu, že byla regulární. jsem měl jenom jednu. No. Mm. A to byla vlastně teď, kdy jsem, tam už jsem byl od Dubna, to bylo na Týlský a končil jsem tam před Vánocema, takže to byla moje první smlouva, protože jsem v září dodělal školu. Založil jsem živnost, takže to bylo první jako oficiální mm. vlastně. Protože mi přijde, že málo kde dostanu vlastně oficiální tu smlouvu. Ty vole, já to ale jako, já nechápu na tom jednu věc, jo. V těch barbershopech se točí... Ta smlouva měla jako svý, svý háčky, ale byla prostě jako, byla v pohodě. Jo, jo, ale jo. Ale tam jako, nevím, mně přijde jako ze strany 90% těch holictví ten přístup jako tady ten nějaký jako papírový úplně neseriózní, jo. ale je to logický, protože prostě barbershop je dobrá pračka, že jo. Hele, tohle je úplně jako, tohle je právě jako katastrofa a to si myslím, že to má potom stejnou, stejnou takovou, nevím no, pračka na prachy, fakt jako je dost možný, že to v hodně případech takhle může být. Je, jako nevím, jak je to v zahraničí, nemám jako zkušenost využeně. Ale já si myslím, že to je normálně úplně jako seriózní biznis, kde se prostě normálně můžeš platit všude kartou, je hotově, jak chceš, dostaneš lístek a nazdar. Vím, že v Americe někde máš bankomat před barbershopem, že musíš prostě jako vybrat hotovost. Ale já nechápu, proč tohle to je v Česku zaběhnutý jako takový prostě černý biznis prostě na praní peněz. Je jako. to, je to, no. Pro, nechápu jako to. Já si Nechci myslím, to. troufnu si říct takhle od voka, že třeba těch 70-75% těch holistí v Česku vlastní holičové. To si zakládají prostě lidi, kteří podnikají a mají to prostě jenom, jenom prostě, že to mají, ale podle toho pak ty holistý i vypadají, tam je jako střih s mytím jako 30 minut prostě s se stylingem, je za mě jako dost, dost nereálný. Můžu se jako pod to jako podepsat, no, tohle to je jako asi... Hele, taky jsme napsal, že v období druháku se psal, že se začal srát na práci. Co se stalo v období druháku, že se začal srát na práci? Hele, přišel tam nějaký asi osobní breakdown, no, okay. vlastně já jsem měl vztah v té době, nějaký prostě fungoval. Byl jsem zamilovaný asi jako. OK. To byla ta druhá láska. První byla na základce, tohle byla druhá. A, a to mě prostě sestřelilo. To mě sestřelilo jako úplně na dno všech den, prostě okay. ještě pod, jo. Jo. pod reálný dno. Takže prostě jsem se jedno ráno vzbudil a vzbudil jsem se prostě jako úplně někdo jiný. Jo. Podle mě já mám od té doby asi nějakou rozdvojenou osobnost nebo něco takového. Prázdný člověk se zprobudil. Ale byl jsem jako umřel jsem vevnitř, prostě. OK úplně... Jako se ztratil přestalo, ideály? Přestalo mě cokoliv jako bavit, přestal jsem mít o cokoliv nějaký jako zájem. Nic mě nějak jako nenaplňovalo a prostě... Nebylo to dobrý, no. Sešlo se to. Hm? Jo, já tu tu situaci znal. trvalo, situace, to, jak znam, trvalo no? to docela dlouho, no, až to došlo do takového bodu, kdy jsem si jako řekl, že prostě buď jako sám dohromady nějakým způsobem, že jako prostě konec. Anebo, a nebo boješ A nebo že se musím smířit s tím, že už to bude v hajzlu. Prostě, hmm, no. Hmm, hmm. Naštěstí jako jsem, jsem si nějak ty věci uvědomil docela včas, takže jsem pak pomalu zase najel do toho, do toho režimu no, a nejvíc mě pak asi odpadl ten juniorský battle. Teďka to, dalo... to tady právě mám, že píšeš o soutěžích jako Barber Battle. Jaký je tvůj názor na tuhle tu akci a jak dobrá ti připadala konkurence? Uh... Tak já jsem začínal na tom juniorském, to bylo rok 2000. to bylo 2020. v Česku, ty jsi vystřelil, víš, tak začněme, s tím byl A byl juniorský, nebyl to ten profesionální, protože jsem byl ještě student. A k tomu mám vtipný příběh, jak jsem se tam vůbec dostal. Okay. Začalo zatím, že za mnou přišla zástupkyně praxí ve škole. Já jsem neměl ponětí, že se to odehrává vůbec, okay. ale že, že v expu je tato, tady ta akce a že chtějí, abych tam stříhal. Říkám pecka, jako beru to, Začal jsem si nakupovat věci, začal jsem si domů nabírat lidi, že jo, abych se prostě vystříhal, abych vymyslel, co tam budu stříhat, abych se připravil. A oni měli jakoby honorovat všechno to startovní, prostě měli se o to postarat. No a týden, týden před tou akcí mi vlastně volají, že mě odhlásili. Ne. <laughs> nevím proč, doteď, doteď, to nevím. A když jsem se zeptal, tak, tak mi řekli, že jako majitel školy, protože je soukromá, se rozhodl, že se škola zúčastňovat nebude. Říkám dobrý, tak asi už jako, už jsem vnitřně jsem vyhrál prostě, už jako už jsem se viděl tam a bylo to něco přes co nejel vlak, takže jsem volal svoji učitelce na praxe, jako tehdejší, jestli by mi nemohla podepsat ty papíry, protože to tam potřebovali, potřebovali tam podpis jakoby od té učitelky těch praxí. Jasný. A mně nedošlo, že tou dobou jsem neměl už praxe ve škole, ale měl jsem je v malém salonu u mý vesnice, takže ta učitelka na praxe moje učitelka nebyla, jakoby. Mm -hmm. Dokumentově. No a ta mě položila, ta to hned řekla tý zástupkyni, tam mi hned volala, ať to jako neskouším, že prostě bez povolení školy se tam nemá možnost dostat, že to nejde. Říkám, to je v prdeli, prostě co budu dělat. Tak jsem to tam čet, nějak jsem se tam jako k tomu proklikal, zaplatil jsem si dvě, dvě ty registrace, že jo, prostě jako v pohodě. No a ty papíry jsem si podepsal sám prostě. Okay. <laughs> prostě jsem se podepsal. Přišel jsem tam a tam je vlastně jako víceméně ani nikdo nějak nekontroloval, prostě nehrotilo se to no. A, a nakonec to dopadlo skvěle. Při mi přijde, že je to taková úplně jako friendless soutěž, nechápu. Bylo to, by to, to největší, největší, co tu školu potkalo, protože no. ta škola je jako, ta je žumpa. Hmm. Z těch pražských škol jako hmm. za mě Karlín prostě vede, tam jsou i šikovní lidi, měl jsem proti sobě kluka z Karlína, ten mě porazil, byla tam slečna, myslím, z Karlína, výborná. Takže škola. ta konkurence tam dobrá těch lidí, co stříhali. Na ten byl to první ručník toho juniorského a byli tam, jako ty lidi byli šikovní, byli tam i Slováci nějaký, Ostraváci, všichni jako si myslím, že předvedli super. Super věci, já jsem počítal třeba, nevím, nějakou top pětku, top desítku, tím, že to bylo poprvé. Jako... Kolik tam bylo lidí vůbec v té tvojí kategorii, ve kterých se zúčastnil? Je to vždycky 10, 10, 10. Mm -hmm. Takže to bylo dohromady z 20. No. Protože jsem měl freestyle a fast fade. A skončil jsi třetí nakonec, nebo jaký se skončil? skončil? jsem ve freestylu třetí, ve fast a celkový, protože jsem se dostal do grand s těma bodama, tak v celkově jsem skončil, skončil druhý a vyhrál vlastně ten kluk z toho Karlína. Ale... Což za mě na, na, první právě tím, že to byla úplně první takováhle akce, jako to pro mě bylo úplně šílený, já jsem to nechápal. Že to vznik, se byl no... jsi když jsi byl na té stage? Ale tu první kategorii, jo, to jsem, to jsem fakt dělal jako nesmysl, já jsem si prostě stoupnul a jak mi vypnul mozek, tak jsem dal ruku do kapsy a stříhal jsem s rukou v kapse, že jo, úplně jako bizarně Ale protože já když tam vidím ty lidi, ty Ale... jsou i jako ty, jako ty seniori, dejme tomu, ty lidi jsou úplně spocený, klepou se jim ruce, oni tak hrozně vlastně jako jsou z toho jako nervózní, podle mě, aby to se bylo... jako nezesměšnili nebo to. To, to? bylo třeba prvních deset minut a pak vlastně jsem se nějak zaposlouchal, protože tam hráli dobrý hoda. sety. A to mi pak řekl kamarád, já jsem se do toho finále protancoval. Já jsem stříhal a normálně jsem u toho prostě tancoval, ale v Chyt tu, si chvíli, v tu chvíli mi to dělalo tak strašně dobře a tak hrozně jsem si to užíval, že najednou prostě bylo finále. No, super. No ale to tak tohle, tohle, se událo, co následovalo dál potom. Co následovalo dál, no asi nějaký největší životní uvědomění, že jsem si jako řekl, že to vlastně asi má nějaký smysl. Ok že už jako jsem to bral, že to není taková sranda, že už jako něco, něco v tom vyšlo konečně, nějaký první úspěch. Bylo to nějaký nasměrování někam prostě. Jo, jo řekl bych, řek bych, že to byl takový kompas jako trošku v té v situaci, kterou jsem jako měl. No. A, a, začal jsem prostě si šlapat trochu na krk, začal jsem, začal jsem to drillit, prostě snažit se, rotil jsem to hodně. No a, a přinášelo to ovoce, no. Jako lepšil jsem se, měl jsem progres, vnímal jsem to, i ty lidi vnímali, jako, nebo respektive ty poháry, třeba ten diplom, prostě dobře se to prodávalo. Jasný, jasný. Takže jsem měl i nějaký nárůst s tím, že v těch lidech to vyvolalo nějakou důvěru, že asi nebudu třeba úplně jako špatný. No to je no. člověku přidá na sebevědomí, podle mě, že si můžeš říct, že už máš jako na čem stavit, že to prostě nějak bylo to, vypadá. Bylo, bylo to jako hrozně příjemný, no, takový jako... To je rád na to vzpomínáš. Bylo prostě. to skvělý a nejradši vzpomínám na to, když jsem v pondělí po té akci přinesl ty poháry do školy a ze třetího do, do spodního patra jsem je takhle nes a šel jsem kolem všech těch učitelů. <laughs> A od té doby jsem měl s tou zástupkyní problém a málem mě nechala rupnout u závěrečných zkoušek. Ale s tím letím proto já nemám rád školu, protože bohužel, uh, ať se dneska učitel popisuje jako někdo uh, extrémně inteligentní a nevím co, můj, moje zkušenost bohužel s učitelem je taková, že to je ve parta závistivých žebráků, kteří jsou schopní úplně čehokoliv, pokud se jim jakoukoliv Věcí znelíbíš, závistí, přijede tam tě tam táta hodit prostě autem, který ona si řekne, kolik to tak asi stálo. Spousta těch učitelů jsou závistiví žebráci a je to škoda. Já za svůj život jsem potkal i, dejme tomu tak třeba na prstech jedné ruky, dejme tomu pět, možná i v no. opravdu výborných učitelů. A ty nikdy nevydrželi dlouho. Hele, spíš si měl jenom na takový třeba i okrajový předměty. Jo? Zažil jsem třeba moje paní třídní, tyva paní Kazdová na střední, to byla úplně zlatá ženská, ta byla fakt hrozně super, ale byly tam učitelky, které nechali vyloženě rupnout holky po několika jenom díky tomu, že jim záviděl, jak vypadají. A bylo to nechutný. Já ale nechutný. vlastně jako doteď ani nechápu tu zášť, kterou to vůči mě jako vyvolalo. Já jsem nikdy jsem nebyl jako nějaký vzorný student, prosím, jo? dělal jsem nějaký bordel nebo tohle. Ale když bylo cokoliv potřeba, tak jsem to udělal prostě a ty učitelé to vnímali. Ale tady ta ženská tu to nepustilo. Za celou no, protože si tím, tím, tím potom... nasral na hlavu, že? Protože zjistila, že neměla jako pravdu, nebo že si prostě dokázal já, něco. Já ani nechápu, proč mě z té soutěže jako odhlašovali, protože pro tu školu to mohl být obrovský problém. Hmm. Uh, problém, úspěch. Jo. Ale tím to nekončí. No. Tady byla nějaká zášť a já jsem potom vlastně to pronášel tou školou a hned pro mě přiběhla jako ředitelka, že to nafotíme, že to dáme na web. A na tu soutěž za mnou vlastně ještě přišla učitelka, o který jsem měl pocit už od prváku, že mě nesnáší. Jako nevycházeli jsme spolu, prostě. Mm. Ale byli jsme k sobě fér, to jo. A ona tam přišla a celou dobu tam byla se mnou. To jako, to byl asi ten druhý nejhezčí moment, co tam byl. Okay. Že fakt jsem si řekl, jako poslední člověk, jako od, od, od kterého bych to čekal, tak tam prostě byl a fandil mi. Okay. Tak tak to je super. v životě tak bych to, super. to nečekal. No a ta tam za mnou pak přišla, že jo, když mě tam honila ta ředitelka s tím vedením a řekli mi, ať jako na ně seru absolutně, že mě chtějí jenom prodat, když že mě jako odhlásili, říkám vlastně, to je pravda. Tak jsem to zabalil a šel jsem, si hmm. šel jsem se uklidit zase, zase domů, no. Hmm. Hele, téma ty vole školy by v tomhle tom bylo, abych se akorát unášel, takže to radši, to přeskočím. Jako byly to nároční tři roky, no, jako tím, že si nepovažuju, že bych byl nějak hloupej nebo něco, spíš jsem měl jako Bavila mě, bavili mě ty lidi na té střední, prostě byli to lidi, jako co měli mozek, dalo se s nimi bavit, nebo něco Kolik takového... lidí z té střední u té práce dneska vydrželo, se myslíš? Vůbec nevím, já nejsem s nikým, z kontaktu, protože hmm. jsem tehdy jako a, si to vyžral dost, no, že jsem odešel kvůli tomu, že jsem byl slabý, takže tam jsem měl pak nepříjemný situace i jako potom, co už jsem tam nebyl, tím, že okay. jsem pracoval kousek od té školy, tak jsem si to vyžral, no, takže takže na, na, školu vzpomínáš úplně krásně. Ani nevím, ani nevím vlastně, kdo tu, kdo tu průmku dodělal a kdo ne. Jako bylo tam, je, je, tam jeden kluk, který se pak dostal na vejšku, takže to je super, ten byl šikovný, jako to bylo už od začátku. Hele, po těchto těch zkušenostech, co bys dneska doporučil lidem, kteří chtějí začít se stříháním, jak bys jim doporučil začít? Jak bych jim doporučil začít? No určitě bych se nebál. Prostě nulový strach, jako jsou to jenom vlasy. A dál? A věnoval bych se tomu, prostě nejde, nejde trošku. to brát. Nejde to brát jako víkendovka, prostě musí to člověk dělat naplno. Ale Ber, teďka sám za sebe nic neumíš. Říkáš si, ty vole, to stříhání je hezký. Jak by se začal dneska ty sám? Jak bych začal? Tak záleží, jestli bych měl peníze nebo ne. vzhledem k tomu, že, Dejme jsem tomu, k tomu, že nemáš žádný měl peníze. Semě, tak jsem si vzal normál strojek, který máma stříhala tátu, že jo, Takový kaufland. Začal jsem pasty, vzal jsem ho bavil jsem se s klukama a říkám, ty vole, jdu září stříhat, víš co, pojď se nechat stříhat, oni jako ty vole. Říkám, dělej, pojď, to bude dobrý, já to umím. Prostě prodal jsem to, já jsem řekl, že jo. umím stříhat a mlátil jsem to těm lidem tak dlouho do hlavy, až tomu uvěřili. Což jako není to dobrý, ale, ale jako hodilo se to. No a začalo mi postupně sedat do, do, jako do křesla lidi s vědomím prostě, že to bude strašný. Bylo to strašný, ale dokázal jsem jim to prodat tak, že se už vracejí vlastně jak dlouho, tři a půl roku. jak dlouho to bylo strašný do té doby, než si ty sám řekl, že už to tak strašný není? Hele, já si myslím, že jsem měl progres docela rychleji právě, což jako, já jsem se toho na jednu stranu hrozně bál, protože vím, že někomu to trvá třeba tři roky, než ten fejt začne vypadat smysluplně, a já si troufnu říct, že už po půl roce si to tam trefil prostě. To bylo prostě hratelný. Nebylo to jako dobrý, prostě nechtěl bych to mít na svý hlavě, ale bylo to Ale hratelný. nemusel se za to stydět vyloženě prostě. Ne, jako... to ne, to ne, prostě jako v, v té době jsem byl z toho nadšený, jo, ale teď zpětně jsem na to koukal nedávno a řekl jsem si, že to nebyl jako Ty vole, takovej, já měl s Fadem obrovský problém a myslím pluser. si, že do dneška jako to není rozhodně tak, jak bych si třeba já protože jako Já jsem to fakt chtěl, jako chtěl jsem to, takže když jsem byl doma u tu karanténu, tak jsem stříhal fakt nonstop. Využil jsem té situace, že lidi nemají kam chodit, takže hmm. jsem se snažil ty lidi táhnout, stříhal jsem je zadarmo, pak mi nosili třeba pití, že jo, nebo něco takového. No a, a stříhal jsem, stříhal jsem, stříhal jsem, drtil jsem tutoriály, ale byl jsem na to furt sám, neznal jsem nikoho holiči z mýho okolí mě rotili za to, že jsem kdy vůbec vzal strojek do ruky, prostě klasika. Jako. Kámo, a teďka se dostaneme k tématu, který takhle, jsme úplně nabili. Takhle za mě funguje naprosto celá holická scéna. Závist mezi holičema. Řekni ne... mi, co si o tom myslíš. Město z toho nablití mi z toho je. Pro mě, pro mě je to obrovská paráda. Já, já, jsem to vždycky bral jako nějaký takový motor, protože to byli kluci, který znám, stříhali díl než já. Byl tam jako i týpek třeba co dřív stříhal vlaky Royalu, že? A a byl to hrot, jako fakt, fakt, tjvá, nenávist bych řekl, až prostě úplně jako... Ale já nechápu, proč ty druhej, to byl druhý střih v životě, já jsem si to tam na ten Instagram dal, že jo, prostě jako v tu dobu jsem, jsem byl šťastný za to, prezentoval jsem se tou aktuální prací a ty holičím, to je, jako čekal by člověk podporu třeba, jo, v tom je dobrý to zahraničí, Nebo tam jsou ty lidi ale tady jsem dostával fakt bídu ze všech stran normálně, jako pro, proč stříhám, proč se sedu do něčeho, o čem nic nevím. Říkám, kámo, uvidíš uvidíš. A teď jsou ty kluci je to tam, nechutný. kde jsou. Je to nechutný, protože člověk v tom musí mít trošku ostrý lokty a mít trošku jako i v píče ostatní, jinak ty lidi jsou schopní. ti to bez nechutí. Jo, jo, ale v tom letom jako spíš naopak mě to nějak jako vždycky Nabilo, prostě dobíjelo jo. v tom, Takový že si vám říkám ukážu jako, mrtky. ty vole, počkej, počkej. A sešlo se to a po dvou letech stříhání jsem stál na pódiu před, já nevím, třeba 50 lidí tam bylo ale stál jsem na pódiu na pomyslném juniorském mistrovství republiky s dvouma pohárama, s dvou kategorií, což si myslím, jako, to je určitě že super za mě. To pro mě byl úspěch, no a bylo to takový. Ale protože mě přesně přijde, že já nevím, jestli je to i na Slovensku, jo, ale v České republice. Nedej bože, abys něco udělal líp, jak ten jako druhý člověk, protože dneska ty <laughs> uděláš jakýkoliv video a on si neřekne, ty vole, tohle to je mě zajímá, jak se... ne, on celou dobu jenom takhle kouká a pak udělá, tam je to píči, Výsledek je to, ale... úplně, úplně píčovina. To je, to je klasický česko. Nechápu, tady je to prostě, člověk může udělat tisíckrát věc dobře, nedostane žádný pozitivní feedback, víceméně, a pak přijde jedna malinká ta zanedbatelná chyba a dostane sodu. Prostě. To je mě to. Úspěch se tady nepřeje, bohužel. Nevím, jestli někdy začne, myslím si, že asi ne. A mě, já nevím, jestli je to díky tomu, že lidi jsou tak jako hrozně nešťastní s vlastním životem nebo mají tak hrozný strach, aby ten druhý nebyl lepší, jak oni. Nevím, je to, je to komedie, ale. Jako jsou situace, je hromada holičů, o kterých si myslím, že jsou kokoti prostě. Nesedějí mi jako lidi, Souhlas. nebaví mě, ale v životě bych neřekl, že bude mít špatný střih kvůli tomu, že je kokot. Prostě může být kokot sebelepší, ale vždycky budu mít, jako umět ocenit tu práci. Hele, víš, jsi kokot, ale stříháš prostě výborně. výborně. Rád se na to koukám, seš mi inspirací, víš co. Mám to ne stejné. v životě, ale v profesi. Já bohužel, když už vím dneska, že člověk je kokot, tak už mě ani nezajímá jeho účest. Vůbec mě vlastně nezajímá ten člověk, protože já už jsem z toho... Možná je to i díky tomu, jak jsem jakoby na internetu a všechny ty svoje výtvory nějakým způsobem vystavu nebo nějakou svoji práci a furt mi chodí věty typu umíš piču, vole, zrzavý zrzavej koko, zmrt, jak si přišel na to, že jsi profík. Jo, jo. A prostě já na to vždycky koukám a říkám jako... Jako co mi chce ten člověk, jako říkám, jako proč mi dopíšeš, jako hmm. co je ten jako ta message toho. Lidi se nudějí. Mně přijde, že rok od roku se lidi víc a víc nudějí. Ten přijde o to, že jsou čím dál tím víc nešťastnější lidi. Já ten se o, o tom pomoci. jako fakt denně bavím třeba s rodičem a prostě o, jako co bylo dřív, co bylo teď. Hmm. Tím jako, že oba moji rodiči třeba byli jako vrcholoví sportovci, prostě i, i prarodiče, hmm. takže to máme v rodině. Já jsem až první takový jako. Flákač. Ne, Neřekl bych flákáč, ale takový jako pankáč. Prostě okay. zatím proplouvám tím životem, vyzkoušel jsem to hrozně moc, nic mi nějak nevydrželo, prostě neměl jsem třeba vůli, nebo to nebylo ono, i když jsem třeba pro ten sport měl fakt jako predikce, že bych jako teď už mohl být třeba na olympiádě, nevím, jestli jsem přestřelil, ale... Hledáš se po svém prostě. Ale tak přesně, no, prostě zase jako je jiná doba, no, a měl jsem jako tu pubertu, jsem si fakt jako prožil, ta byla, ta byla složitá, ale... Vždycky dojdeme k závěru k tomu, že mají lidi strašně moc času a neví, co s tím časem, neví, jak s ním mají naložit a já tyhle ty situace mám občas nebo docela často taky, protože jsem přestal sportovat úplně jako až před nedávnem. A co jsi dělal předtím za sport? Jenom úplně aby jako viděli. poslední jsem si chodil s klukama jako bouchat nějaký kickbox, ale nic jako vážného, nejsem moc jako násilný typ, takže jsem A jako... rodiče ty nedělají bojový sport? Nedělají ne, cvi? ne, ne, máma, máma byla vrchlová veslařka, táta byl fotbalista. Super tátu v táta byl fotbalista, tá máme na máma a táta byli veslaři, takže okay. tímhle směrem. Každopádně nejsem jako násilný, nemám hlavu prostě na bojové sporty, nedokážu jako vědomě ubližovat lidem, ani, ani když jsem opilej, vždycky, vždycky jsem dostal, <laughs> jednou vlastně. Měl jsem jeden jediný zápas, to byl vlastně jakovej, jako pod záštitou MMA pravidel, ale bylo to jenom takový jako... Okay. To, tak to byla jediná moje výhra v bojových sportech, nebo takhle jako v těchto těch věcech prostě. V životě, ale není to pro mě, no, nemám, nemám Ale já rád. jsem taky zjistil, že ze mě jako uh, boxer prostě ze mě, ze mě, nebude, no, měl jsem jednu takovou jako ambici, že bych si to šel jako zkusit, ale pak jsem si říkal, že vlastně za to zdraví mi to jako, jako bylo nestojí. to super, byla to zábava a jsou u toho super lidi, ale není to pro mě prostě, jako když se postavím na nějaký sparring s kamarádem, já to ne nemám to v hlavě, já prostě mu nedokážu dát ten úder takový, jaký bych chtěl. Jasně. A jsem potom úplná guma, takže bych mohl jako trénovat sebe líp, ale stejně potom bych v tom zápasu dostal, protože... Ale proto každý, jsem se každý nenahodil. má prostě predispozice na něco jiného. Zajímalo by mě, jaký vlastnosti by podle tebe měl mít jako ten kompletní holič, když to vezmeš za sebe, když nebereme teďka ty kluky z těch závistivých barbershopů, co ti budou říkat, že umíš hovno a že bys uměl tohle. Co je za tebe seznam nějakých těch kompletních vlastností, jak by měl být ideální holeč pro tebe. Co tam je ten hlavní pík takovej? začal bych asi úplně jako prvním, tak základ je prostě dobrá komunikace. Umět si s tím klientem fakt vykomunikovat. Jak co to v tvém podání vypadá, dobrá komunikace? Přijde klient, otevře dveře, pozdravím ho, prostě zdravíčko, že jo, jak se máte jaký byl den, nabídnu nějakou kávu, vodu prostě, aby se ten člověk už při tom příchodu cítil dobře, aby byl vítaný prostě, aby v tom, už při tom příchodu to v něm navodilo jako atmosféru toho, že ty sem patříš, jsi na správném místě. Že? Jaká je tvoje první věta, když potkáš úplně neznámého klienta, který je u tebe úplně poprvé? Úplně první věta, Dejme tomu, přišel jsem já k tobě na stříhání, prostě jsem Lojza nějaký, co se k tobě přišel teďka. Ostříhá, vidíš mě poprvé, jak Ale... mě uvítáš, usadíš, co mi hodně řekneš? Hodně záleží, no, já jsem jeden den jsem hodně introvert a jeden den jsem zase extrovert. Okay. <laughs> souhlas, okay. Ale už jako ve dveřích vždycky vycítím z toho člověka nějaký ten vibe, jakože... Jsi jest, úplný <laughs> jestli je to úplně idiot. jestli, si prostě pokecáme, nebo jestli prostě se přišel hodně ostříhat, takže i, i tím letím směrem potom. Uh, formu jako tu konverzaci, hmm. Prostě to je takový podvědomí, to si myslím, že asi a má jako každý člověk, prostě, co pracuje s lidma chvíli, je, jo. tak už jako ve dveřích pozná, jestli to bude prostě pokec, nebo jestli jedeme na ticho na hudbu, že jo. Taky se ti ale občas stane, <laughs> že si řekneš, tady to bude stát za hovno a pak najednou první věta, člověk se úplně rozáří jo, a ty jo, řekneš, jo, ty vole, jo, OK, bomba. Ale jako v základu prostě vždycky prostě pozdravím, zeptám se na pití, usadím, usadím klienta do křesla a zeptám se prostě, co s tím provedem, jakou má představu většinou mi řeknou. většinou <laughs> Tady, zkrátit, tady krátký, tady dlouhý. Tady zkrátit. Říkám, a OK, OK, a víte třeba nějaký číslo prostě vaše, nebo nějakou, nějakou dílku, jak to vezmeme, tohleto, tamleto. Většinou nevíte lidi, prostě, no, tady to prostě nějak vemte, jo. aby to bylo krátký, že jo. kotlety, to to tohleto, tady nahoře třeba prsta půl, že jo. Prostě jako klasika, klasika chlapy. Takže to pak nějak vykomunikujeme, říkám prostě, nevím, vezmem to třeba šestkou, vemu vám to delší, ukážu vám to, zkrátíme to, jak se vám to bude líbit. Hlavně, abyste se v tom cítil dobře vy, protože oblíbená věta je, udělejte to, jak se vám to líbí. Říkám, hele, mně se líbí třeba něco úplně jiného, ale tady jde primárně o vás, o to, aby vám ten účes byl komfortní, aby vy jste se v něm cítil dobře, a abyste to byl prostě vy, protože když vám udělám něco, co chci já, tak, tak taky můžete odcházet pěkně na Přesně, no, ty lidi nejsme, se nejsme necítěj, na soutěži, že jo. Je to tak, je to, hele, přesně tak, nejsme na soutěži. Takže určitě dobrá komunikace, no, protože spoustě lidem komunikace dělá problém a, a vlastně se potom dopracují třeba k úplně něčemu jinému, než ten člověk chtěl a bum, a je to prdeli, jo. Co si myslíš o kvalitě českých holičů a českých barbershopů? To se týče jako výsledku jako těch střihů, dejme tomu. Já bych asi začal tím, úplně tím, že ty nejkvalitnější holiči v Praze nestříhají v barbershopech. OK. Jsou to mladí kluci, kteří stříhají prostě v činžáku, v chodbě, jakoby prostě v chodbě té 2KK byt nebo 1KK. Okay. A je to třeba 2 na 2 metry prostě chodba. A to jsou ty nejvysekanější kluci, co v Praze stříhají. Není tady nikdo lepší než oni. Jako. OK. Takže to je věc druhá. A... a... potkáš takový lidi třeba na Instagramu nebo jako. Jo, jo, jsou to kluci na Instagramu, ale jsou to prostě takový, jako jsou to pouliční kluci, jsou to street barbři a prostě vyrostli, vyrostli v bloku, stříhají v bloku a v barbershopu se jim prostě ne, že nedaří, ale nevydržej tam dlouho, protože se to, že někdo drží prachy, že to není čistý. Prostě a ty podmínky pro holiče tady nejsou za mě optimální. Nebým... A když vezmeš kvalitu těch stříhů celkově jako na Českou republiku, tak si myslím, třasím, jak to bylo dřív, tak že, je to ne? že jednoznačně vede Morava. Určitě, tam jako v Ostrava, Olomouc. V Olomouci jako za mě můj, moje nějaká velká inspirace nebo vzor, jak člověk, jako holič, tak je Kuba Janoš. Okay. Určitě jednoznačně to je... Za mě je to anděl holický, prostě rád, rád na něj koukám. Okay. Měl jsem si k němu jet, nechat i se řídit X-Ergo, prostě jel bych z Prahy až do Olomouce, jenom kvůli tomu, aby mi se řídil strojek, prostě nabít mi to. Nakonec se mi to povedlo. Okay. Pak Ostrava třeba Roman Horvát, Munsalon za mě taky jako perfektní střih. Včera bylo školení tady v Praze United Barbers. Byl Nebyl, bohužel, bohužel. Ale chtěl jsem. Ale celkově za mě prostě Morava, Morava hodně silná na holiče, Praha, takovej přehlcenej že... průměr. Jsou, jsou tady holiči prostě letitý, jako třeba právě Mike, který si stříhal mě, Fate Factory v Holešovicích, tak to je za mě takový jako guru. Troufnu si říct, že bude jeden z nejdíl stříhajících holičů jako v Praze, ještě s Filipem Čihákem. Ale jinak za mě takhle jako v těch holičstvích je to průměr prostě. Ne, že bych byl já někde tady, jo. já patřím jako k tomu průměru si myslím. Ale snažím se to furt posouvat, ale přijde mi, že poslední dobou spíš jako místo to, aby se to řemeslo jako a vyvíjelo, tak spíš jako úplně degradují. Drtí se náklady jako kráva. Kupují se levný degr produkty, proboha levný produkty, nekupujte ty sračky turecký, ty vole. Jedna věc je, že se šetří na produktech, na celkovém provozu, ale přijde mi, že se šetří i na holičí hrozně. A za těch podmínek, co tady jsou ty podmínky, to se vrátím třeba zase k těm klukům, co jsou nasekaný z toho činžáku, prostě bomba. Hmm tak tam prostě dělat nepůjdou, že jo? protože to jsou podmínky takové, že buď on si to tam odnese za měsíc, nebo si to za čtyři dny vystříhá doma na chodbě, co je pro něj lepší. Takže to vychází tak, že tam budou stříhat prostě lidi, kteří nemají vůbec páru, že jo, řeknou si dobrý a tím degraduje vlastně celý ten barbering. Ono je taky problém toho, že tady ty nájmy jsou úplně enormní, jo? takže ty jenom, to je aby si zaplatil věc, nájem tak já vím, jako sám kolik to stojí. To je tak hrozná darda, že prostě ten holič o, tam nemůže dostat plácnu. 80%. Prostě ty, když dostaneš někde jako 50, tak můžeš být skákat ty dva metry vysoko. Zase je rozdíl. Někdo řekne, já měl 50%, ale stříhal za 5 kilo. Jo? Dobrý, tak já měl třeba 30, ale stříhal jsem za litr. Takže ta celková cena bude u mě vlastně, že třeba o 50 korun jako je vyšší. No, ale stejně. Odvedeš práci a dostaneš za to 30 prostě. Je to jako. Je, je to, to prostě díky tomu, to díky tomu jako nájmu. To no. je prostě, když dáš někde potom 150 tisíc za nájem, máš tam zodpovědnost za 4, 5, 6 holičů, není to jako úplně predel, no. Jako za zajetý holiči, tak ty mají prostě navrh, že jo. Protože mají, mají klienteli mají všechno. Ale. No. Pro lidi, co začínají, třeba jako já, pro mě byl teď vpád vlastně jako do nějakého živnosti, do podnikání, jo. byl úplně nový v září. A, a, to je šok, já jsem si vlastně to, to jako, je šok, vole. Když kde... posílám každý měsíc 7,5 jenom si, za to, tak zadání. daně, jsem v tak... centru a když jsem zaplatil to zdravotní sociální, což se mi mimochodem podařilo asi dvakrát, nebo třikrát něco takového, tak mi potom nezbyde už jako na jídlo, na nic, na nic takového. Mám i teď to samý a čekám vlastně na svůj první vejplatu, myslím si, že to bude tak 28-30. Dám z toho 6,5 zdravotní sociální. 7,5 už no. Nebo 7,5, nevím. Už se to zvedlo na od nového roku. No, extrém jako. No tohle to, že jo, dám si na stranu něco na jídlo na celý ten měsíc, zaplatím dluhy, co mám z toho období, kdy jsem neměl prachy, že jo. Ale jestli mi zbyde bůra na ten měsíc, na přežití, je to, je to to je to, co jsem říkal, ale o těch holictvích. Vem si, že tady se furt zvedá minimálně. Je hrozně můžda. složitý se uchytit, jako, nebo vyletět, protože je hrozně moc holictví, hrozně moc holičů. Je to na A lidi prostě. Já nevím. <laughs> je to takový. Ne, je to tak, jak to říkáš. Ono totiž vem si, že dobrý, tak budeš stříhat na nějakém malém městě, kde dostaneš, kde se platí za účest třeba 300 korun. A dejme tomu, že těch 300 korun i půjde pro tebe. Kolik těch lidí musíš ostříhat, aby si dal jenom 7,5 tisíce za socku zdrávku? To si ještě nezaplatil nájem, nedal si s rohlík do huby, prostě nezaplatil si, já nevím, produkty, strojky, nic z toho, jo? Takže jako... Já jako v tomhle tom směru jsem fakt rád, že jako žiju s rodinou, s fungující rodinou, což si myslím, že i v dnešní době mám dost velký jako štěstí. Určitě. Který mě v těchto těch časech jako drželi, no. Takže Hala, jsem... můžu říct dokážu si představit, že bych začal prostě nějakým stylem takhle podnikat, žil bych sám a na všechno bych byl úplně sám, dostal bych se okamžitě do obrovských jako dluhů. Protože bych neměl z čeho platit všechny ty věci, nebo bych byl minimálně v ohledu, abych je zaplatil. Musel Není to bych, to prdel, no. Musel bych dělat jako i z dalších věcí. Já jsem si tohle zkusil vlastně už minulý rok. Jsme prostě, bylo to, bylo to napjatý, já jsem pak bydlel víceméně u kámošky v Modřanech. Jezdil jsem domů tak jednou za čas si vyprat nebo něco, a, a, potom jsme se vlastně úplně pohádali, já jsem úplně zmizel, nikdo nevěděl kam. No a zkusil jsem si vlastně, jaký to je, žít sám se sebou, úplně sám. Já bych tomu řekl skoro, to nebyl úplně skvot, ale byla to půda prostě na dílně. Tam bydlel pofiderní týpek, tam bydlel týpek, který vařil. <laughs> Takže jako to bylo, to bylo crazy a nikdo nevěděl, kde jsem a já jsem byl reálně 200 metrů od baráku svýho. Hmm. Abych prostě, já jsem nikdy jsem nechtěl být jako, Kdyby se cokoliv stalo, tak jsem nechtěl být daleko od té rodiny. Jo, jo, jo. Ale oni nevěděli, kde jsem a žil jsem si vlastním životem. Okay. A stříhal jsem fakt nonstop. Začal jsem nebo pastil jsem kvůli tomu i školu, abych prostě měl ty prachy, protože jsem měl platit nějaký tam nájem, hmm. být jako směšný, ale byl jsem už najednou na všechno sám. Poprvé takhle jako. A, a dalo mi to jako hodně, no. Ale nedokážu to si teď, v tuhle tu chvíli, když jako už nejsem student a tohleto, že bych fakt jako v 18. v 19. dodělal školu a šel někam pracovat, platil 25 tisíc nájem, 7,5 zdravotní, sociální. Nevím, Vítej bych, v klubu, tak, nevím, tak na tom to akorá akorát platím tři pětky. <laughs> nedokážu si představit, kolik, kolik, bych musel jako vystříhat, abych mohl mít nějaký život. No, nějakej, není to prdel, Život. Není to vůbec prdel, ty varo. Hele, jak, se dne, jak se, dneska vzděláváš? Kupuješ si nějaký školení, koukáš na nějaký videa na YouTube, v současnou chvíli teď koukám prostě pořád non-stop nějaký rilsy, jsem tam nějaký tutoriál, mám oblíbený o, o youtuberskýho holiče, ten se jmenuje Scene Cut Hairs. Okay. Yes, to je to Ten mě baví, ten má květský celkově ten look, prostě je to dobrý týpek. A školení bych chtěl, ale bohužel musím, musím nejdřív vydělat, protože se teď spamatovávám z celého toho přesnozího půl roku, kdy ty prachy prostě nebyly. A a musím počkat, no, ale určitě jsem i říkal, že tenhle ten rok bych se fakt chtěl věnovat hodně školením, fakt jako mám vybraný školení na Slovensku, určitě bych chtěl zavítat za Volodymírem, Volodymír okay. Barber, za mě taky jako obrovská ikona československé scény, prostě inspirace, šikovný týpek. A pak za legendáry jsem, znáš? Legendáry legendár Ne, neznám. Mladý týpek, mně přijde, že se objevil skoro z ničeho nic. Okay. Neskutečný, neskutečný. To je hertetu, jako hlavně hmm. primárně a to je řežba, no, ten s tím jsem vlastně poprvé face to face se viděl až v Lotyšsku na té soutěži, kde pozbíral poháry ze všech kategorií i ten, i ten vítěz nejako jako právem, protože za mě, za mě, nemá období nikdo tak jako v tom, v tom hertetu jako na této tý scéně. Ale byl někdo, kdo tě třeba jako inspiroval, když se začínal, nebo je někdo, kdo tě inspiruje do teďka? Je to třeba tenhle ten kluk, nebo máš něk někoho jiného, kdo se ti třeba jako líbí si volečů? Ale Úplně na Dejme tom, tomu, můžeme spouštěč, dát jeden v Česku a jeden třeba světový. Ten spouštěč úplně jako ten spouštěč toho, proč jsem vlastně začal přemýšlet nad tím stříhání, byl teda Mike. Protože už když jsem se chodil stříhat, tak mi to přišlo hrozně zajímavý, že tohle to už, to už jsem říkal. A teď takhle jako průběžně baví mě Kuba. Kuba Janoš, prostě sleduju vo, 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 Volodymyra, sleduju Legendárise, Romana, sledu tak jako hodně, hodně těch lidí a od každého mě baví něco, ale že bych měl vyloženě nějaký jako idol, jako idol, to asi, asi nemám. Spíš, Takže spíš jako, jako tak asi, asi, tím jako, že sám sobě soucem, sokem i vzorem. Ok. A jednou bych, jako nebo chci pracovat na tom, abych byl já vzor pro někoho. Ale ještě nám řekni, za kolik peněz stříháš dneska a za kolik bys představoval vlastně svůj ideální cenu za střih, třeba do budoucna. Uh, a doma nebo v salonu? Čistě na tobě. Tak v salonu máme teď ceník 650, klasický okay. střih, což je takový. A stříháš kde teďka, to jsme ještě neřekli? Uh, v pankrá na Pankráci v obchodním centru. OK. To je, to je originál nějaký? nebo? M, není, právě to je konkurence, no. Okay. ale original jako to je nesmysl. Včera jsem šel na národní třídě a zaparkovaný obrovský šestikolový pick-up, s reklamou original barber, tam má ta pobočku, no, jako tyto, tu celou jo, to je, to je republiku vzali vkládru, jako tady. útekem, to je, to je dobrá rafinérie, no. Ale je to paradox, já jsem jako docela plival na barbershopy v obchodních centrech, protože za mě to je fakt jako mašinérie, prostě 20 minut 650, a nepotkal jsem jako člověka, co by tam víceméně stříhal nějak jako hezky. Okay. A přišlo mi to prostě jak zprostá obíračka. No a, a, nikdy by mě nenapadlo, že tam, že tam skončím a vlastně jsem, jsem tady a jsem jako z toho všeho, co jsem obešel zatím jako nejspokojenější. Oba šéfové se vy jako super chlapy, prostě super. mladý, mladý akční týpci. Kolegyně vlastně, která tam je teď se mnou na směnách, protože máme směnový provoz, dvanáctky, že jo tak se mnou dřív do školy, takže se i známe, takže to nebylo úplně cizí prostředí. Okay, super. A, a, dává to smysl, no. je to, je to útulný, není to takový ten ostrov prostě prostě ale to, dá se to krásně uzavřít, ten prostor, dobře využitý prostor, říkám světlo, všechno. Za kolik je tvoje ideální cena, za kterou by si chtěl stříhat, abys byl jako, aby ta celá částka šla tobě, aby se byl fakt jako spokojený? To je těžko říct, nad tím jsem vyloženě ještě takhle do budoucna nepřemýšlel, nad tím asi začnu přemýšlet, až, až budu mít vidinu svého salonu, kterou už jako mám dlouhodobě, ale až se začne blížit k tomu, že by se mohla realizovat. Nebo až budeš muset ale platit ten nájem. <laughs> myslím si, že kolem třeba 750 korun je to hratelný, záleží zase, jaká bude. A vousej? Si? situace, že jo, finanční jako, nebo ekonomická celkově v Česku. Je možný, že třeba neotevřu ani v Česku. To bych byl nejradši, to bych byl nejspokojenější. Okay. A vousy. V... Za kolik děláte teďka vousy? – 550 podle mě. Okay. A kompletku za 850, což mi přijde jako velký nepoměr. Tak to jo, tak to je hodně velký nepoměr. Teda. Je to takový zvláštně složitý. no. Spíš, – Spíš nutí teda ty lidi do té kompletky, prostě, aby když už přijdou, Asi tak a vyšlo do že to do kompletky. jsou jako jenom dvě, dvě kila nahoru, že jo ja. tak tím letím směrem to asi je, ale zase mi nepřijdou ty vousy tak jednoduché, abych je dělal jako za dvě kila. Prostě. Určitě, jako by normé hot towel, jo? jako by no, právě, že mělo by se to dělat, ale u nás se to bohužel nedělá. Snažím se si to jako prosadit tím, že jsem fakt byl zvyklý těm lidem dávat maximální servis. Je fakt to jako, úplně bez napářky? Mm, klasický okay. holení, prostě horký ručník. Můj tehdejší šéf o mě i učil jako nějaký fígle z Maroka na holení celý, jako celý tváře prostě a takhle ale tady by to mělo být, prostě já jsem se o tom i bavil tam jako se svým nadřízeným a ten byl jako udě, uděšený, že se to nedělá, že jo, protože jsem jako prostě řekl, že by se to mělo dělat, hmm. protože ty lidi za to platí, ale zatím, zatím se mi ještě nepovedlo, no, aby se, to, aby se to dělalo jako stále, takže to je na vyžádání. Ok, hele, já bych to tím tímhletím asi ukončil, něco třeba nakonec, co by si chtěl uh, říct lidem, co máš třeba co máš třeba na srdci, nějaký, buď to ať nějaký typ nebo něco, co ti vadí, co by si chtěla, aby se zlepšilo. To je, určitě bych chtěl říct, aby se mladí holiči nenechali do něčeho rychle donutit, prostě pod tlakem toho, že na vás nějaký šéf nebo budoucí zaměstnavatel bude tlačit s nějakou smlouvou nebo s něčím. Vždycky si nechte hromadu času na toto promyslet, proberte to s někým, kdo tomu rozumí a neupište se nesmyslům, a majitelům a šéfům o, bych chtěl zkázat, aby nebyli kokoti. <laughs> prostě je to, je to opravdu rarita podle mě narazit na šefa nebo na v tom letom oboru, který prostě dává smysl a, a je to dobrý člověk, No je to složitý. A hlavně se nebojte. Tak jo, díky moc, zatím se mějte hezky. Uvidíme se u dalšího videa. Každý, komu by se tenhle ten rozhovor líbil, můžete mi napsat. Každý, kdo by si chtěl se mnou popovídat stejně, tak já teď, jak já teďka s Michalem, dejte mi vědět, napište mi o sobě pár vět a klidně můžeme něco dát dohromady. Mějte se hezky, díky moc, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání. A za zkušenost. ahoj, sehej!